Dobrý den, milí diváci. Vítejte u nového reportéra Tišnovské televize. Dnes si společně zaspíváme s Pavlem Žalmanem Lohonkou, zúčastníme se charitativní besídky a v závěru si i zasportujeme. Přejeme vám příjemné sledování. Vánoční čas je i časem pomoci a dobrých skutků. Pomáhat se rozhodla i farnost Tišnov a Předklášteří. V pořadí již druhá vánoční charitativní besídka se uskutečnila v úterý 18. prosince v kostele svatého Václava v Tišnově. Děti i dospělí ze zdejší farnosti vystoupili pro malého Vojtíška Cymbálníka, který od narození trpí cytomegalovirovou infekcí a přidruženými potížemi. Večerem provázel organizátor akce Pavel Fitz. Ten nápad se zrodil na farním táboře, který pořádáme tady s mládeží v Tišnově. Byli jsme takové jednou v domově důchodců, respektive pro seniory, a tam jsme vystupovali s dětmi, taky podobný takový nějaký představení, ale bylo tam jenom zpívání. No já si říkám, ty děcka jsou tak strašně šikovný a těm lidem se to líbí, tak říkám, zkusíme zahrát takovou besídku pro děti. Teda pro děti, pro rodiče. No a najednou si jako říkám, tak jako jenom budeme hrát besídku pro rodiče, to je takový zvláštní. Chtěl by to jako by tu veřejnost nějak přizvat. No tak se to tak rodilo v té hlavě a najednou říkám, ty brďo, dáme tomu i charitativní nádech nějaký a vybereme nějaké peníze a ty potom někomu darujeme. Letos jsme si řekli, že dáme zase jednotlivce, když oni byla skupinka a měli jsme několik podnětů, nosili to ti organizátoři, nosili to i někteří jiní lidé a společně jsme tak vybrali. A nakonec jsme zvolili teda jednoho člověka a to je ten Vojtíšek Cymbálník z Olší. Vánoční poselství o boží pomoci sehrály děti jako podobenství o ovečkách a vlcích. Textově náročnou scénku doplnili písněmi. Se solovými party pomohli starší kolegové. Hudební doprovod obstaral na klávesi Pavel Chutný. Po scénce, které se dostalo zasloužených ovací, následovalo ještě několik vánočních písní v podání malých herců. Koledy Rychle bratři, rychle vstávejme a Jak si krásné nevinátko zahráli na klavír a flétnu Kája Boleslavová a Aneta Galdová. Básně Půlnoční hodina a Vstávají ze sna pastýři zarecitovali Renata Šíručková a Tereska Dvořáčková. Co hledí dolů k městu, hoří to boží znamení a osvětluje cestu. Nějakým způsobem si dáte pár schůzek, dvě, tři, popřemýšlíte nad těmi nápady, kam rozdám úkoly, ale jsem na neštěstí takový člověk, že musím vlastně u každého být, za každým být, což je trošku chyba, ale dělám to tak, takže vlastně nakonec ty věci zkontroluju a prostě dohlížím na to, jak to má být. A potom my se rozhodneme, jaký koncept té besídce dáme, co tam bude, jak to bude vypadat, no a potom už přechází to na ty samotné vybírání té scénky, písní, básní a tak dále. Letos nějak jsem to jakoby smolil já, ale ty podněty samozřejmě chodily od těch ostatních, ale nějak jsem si prosadil to svoje, protože se mi to prostě zdálo a podpořili mě, hlavně mě podpořili v tom. Besídka se těšila velké přízní návštěvníků. Peníze, které darovali, využije malý Vojtíšek k léčebnému pobytu v lázních Klimkovice. Napětí, adrenalin, snaha dosáhnout co nejlepšího výkonu, radost i zklamání. To vše přináší hasičům požární sport. Sport, který je pro ně zejména srdeční záležitostí. Areál u Nového hřbitova v Tišnově se pomalu mění ve sportovní zónu. Vzniká tam trénovací plocha pro hasiče. Požárnímu sportu ve městě se tak blízká na lepší časy. Začínali jsme trénovat v roce 2016 v Březině u Tišnova. 2017 jsme trénovali v Hrolticích, ale to jsme občas jezdili do Kuřimi a od konce ledna letošního roku jsme měli zažádaný o plac tady v Tišnově, protože tady nebylo kde trénovat, tak jsme zjišťovali různé možnosti. Nakonec jsme došli k variantě, že u Nového hřbitovu by se dalo trénovat, že by se tam dal vybudovat plac, tak jsme udělali dokumentaci, šlo to na město, na radnici. Trvalo to asi 7 nebo 8 měsíců, než nám to schválili, takže příští rok budeme snad už na jaře, uvidíme podle počasí,
ale měli bychom trénovat u nového hřbitova. Prozatím je ale živo v jedné z garáží hasičského záchranného sboru Tišnov. Skupinu mužů různých profesí tam čeká trénink v požárním útoku. Konkrétně jedné z disciplín požárního sportu, která je zároveň mezi hasiči označována jako disciplína královská. Ukážeme požární útok, takovou zimní přípravu, bez vody, bez rozběhnutí celého požárního útoku, vyloženě jenom na sucho, spoje, jak se spojou hadice, jak to vlastně vypadá. Soutěží při ní celkem 7 osob, přičemž každá má svůj úkol, který musí splnit. Když se podle hudce pokazí jedna část, tak se pak pokazí všechno. Požární útok je jednoduše kolektivní sport. Myšlenka běhat v Tišnově požární sport se zrodila v roce 2016. V podstatě došlo k obnovení tradice po 25 letech. Trénují jednou až dvakrát týdně. Je nás teď tak 7-8 a právě by se nám hodilo, kdyby přišli nováčci, kteří by měli zájem o tenhle sport, kteří by chtěli zkusit něco nového, něco jiného než je fotbal, florbal, hokej, ping-pong, všechny možné sporty. A kde bude v nejbližších měsících možné tým, který v loni vyhrál krajské kolo mistrovství České republiky Moravské hasičské jednoty vidět? Družstvo Tišnova na startovní čáře. Ve druhé části února se v Dolních Loučkách účastní hasičského klání Dolnoloučská zima. Pondělí 17.12. zavítala do kina Svratka v Tišnově folková legenda Pavel Žalman Lohonka se svou kapelou společně oslavit 50-leté výročí hudební tvorby. Přeplněný sál nedočkavými diváky již o 7:30 přivítal na pódiu kapelu Žalman a spol. V následujícím složení. Petr Novotný doprovázel hrou na baskytaru či klávesy, Petr Havrda se chopil kytary, Michaela Halková, co by zpěvačka a hráčka na rozličné flétny, perkus a foukací harmoniku a nakonec zakladatel celého sdružení, zpěvák a kytarista Pavel Lohonka, kterého každý zná pod jménem Žalman. Když jsme jezdili kdysi dávno na vandry s klukama v těch 60. letech, já jsem se učil v Plzni třeba modelářem, takže jsem jezdil hodně tam v západních Čechách a každý se nějak musel jmenovat. Jo? Nemenoval se Pepík nebo Franta, nebo Honza, ale musel mít nějakou přezdívku a mě dali Žalman. Český zpěvák letos slaví 50 let své hudební tvorby a právě pro tuto příležitost byl uspůsoben repertoár pondělního koncertu, který mapuje veškerou Žalmanovu tvorbu a tvorbu jeho skupiny Žalman a spol. Zazněly skladby starší, například Jantarová země, Jdem zpátky do lesu a Kdyby tady byla taková panenka. Z desky písně Sebrané pod stolem kapela zaspívala Tam na Piccadilly či Divokej horskej tymián. Pavel Lohonka zmínil, že má blízký vztah ke Skotsku, proto do svého repertoáru zařadil několik skotských lidových písní, které otextoval Údolí klenkou a Severní vítr. Inspirace v životě je to, co vlastně člověk prožívá, anebo by chtěl prožít, tak se na to dívá třeba, právě jako autor se třeba dívá, přes poezii, přes texty a přes muziku. A je určitě takových třeba 10 témat, které se potom opakují a v každém určitém věku se na ty, o těch tématech píšete trošku jiným způsobem. Nicméně kapela během večera představila i skladby novější. Například z desky Cestující muž, vydané v roce 2016. I přes hlasové indispozice se podařilo kapele navodit příjemnou a klidnou předvánoční atmosféru, ze které folk jen čišel. Muzika je to nejkrásnější, co člověka může potkat. To si třeba říkají herci, říkají, já bych radši byl muzikantem a radši bych psal písničky. A tak, když se vám to poštěstí a člověk jako nemá před sebou zpočátku nějaké velké cíle, ale všechno přichází postupně, všechno přichází přirozeným způsobem, tak ono se to potom dostaví. Rok 2018 se pomalu chýlí ke konci a s ním i kulaté výročí kapely. Budeme doufat, že i ten následující bude úspěšný a možná se opět za rok setkáme s kapelou v Tišnově.
pátek 14. prosince sehrál futsalový klub Dolní Loučky poslední letošní utkání druhé ligy Východ. Na domácí palubovce se utkal se Žabinskými Vlky. Futsalový klub ASM Porta Dolní Loučky vznikl teprve letos v létě spojením tří klubů Atraps, San Marino a Mitra. Na tréninky se schází dvakrát týdně v Tišnovské hale. Do soutěží nasadili celkem 4 dospělé týmy a 2 juniorské. A tým mužů hraje celorepublikovou druhou ligu Východ, jejíž součástí byl i páteční zápas se Žabinskými Vlky. Tohoto soupeře už dobře znali a tak věděli, na co se mají připravit. Začátek prvního poločasu se však přesto neodvíjel podle představ domácího týmu. Do 16. minuty nasázeli Vlci hned 3 góly. Zatímco Dolnoloučtí vsítili gól jen jeden. Ten je však nakopl a krátce na to dali další 2. První poločas tedy nakonec skončil vyrovnaně 3-3. Bohužel se sešla taková shoda náhod. Jo, soupeř vedl 3-0 po de facto nepřesvědčeném výkonu, do čeho kopl, to jim tam spadlo. Dotahovali jsme, do poločasu se nám podařilo vlastně srovnat na 3-3. A měli jsme více ze hry, byli jsme aktivnější, více šancí jsme měli, bohužel ta naše koncovka je tak žalostná, že my bychom nepřestřelili nikoho. Druhý poločas zahájili domácí nešťastným gólem do vlastní branky a toho se soupeř chytil. 2 minuty na to pustil dolnoloučský gólman 5. gól. Domácí se snažili skóre obrátit, ale nedařilo se jim to. Neúspěchem skončili všechny další jejich šance. Zatímco Vlci ožili, a do konce druhého poločasu vytáhli skóre až na 3-8. Poslední čtvrtý a pátý gól ten rozhodl vlastně celý zápas. Od té doby už fungovalo jenom jedno mužstvo a my vlastně jsme neměli ani sílu vnitřní na to, abychom ten zápas nějak zvrátili. Byla to škoda, byla tam kvalitní divácká kulisa, jo, za což děkuju divákům, kteří přišli. Po podzimních zápasech je tým ASM na 8. místě. Další zápas ho čeká 20. ledna, kdy se utká s týmem USK Ostrava. S touto reportáží končí i poslední letošní Reportér. Příští týden se můžete těšit na speciální magazín o novém tišnovském betlému. Vážení a milí diváci, přejeme vám krásné a ničím nerušené vánoční svátky. Na viděnou. Dovolte mi přijít, že křížem a krážem se vypočuji.